A teď budeme natáčet zase nějaký shorty a pak možná bude nějaký jedno video z Fortniteu. To bude možná dneska ještě. Možná dneska, no, ještě. To stihneme teda. Musím už jít. Počkej, jestli tamhle jdeme už. Ty proklouznem tam. Tamhle jdeme, jo? Dělej. Pojďte, běžíme. Spolužákama. Máme tady kuřici. Tyhle, tady se takhle, tady se celý ten broj zima. Kukuřicema. Čilíčko. Tady se chtěli, jak tady vypadá. Počkej, tady se. Kde jsou holky? Ten Filipe, dělej, pojď! Musíme jít. Tady jde, takže tam máme už, takže já to si proti. Takže jdeme. A jo, našli jsme. A našli jsme! Je tady. My si tady žrali klacky, jako já ty ne. What the fuck? Já volám na tu. Našli jsme? Ne, ono přestalo točit. Mají to tady. Takže... To nevidíte tady z druhé strany a tady to tam není prdel. Šli jsme, no. No, nic, ne. Tady jenom dávajte odběr a like, jo. On má to rádi. Jo. Tak a... Tak je vlastně naháníme s takovým zlepšením. Teď tady fajty. Tady krutý, promiňte, by byla sám kamera, takže jsme tady natáčet přes druhý mobil. Ale no dobrý. A teď to je... Teď natáčí sebe. Jo, vím. Teď půjdeme vám ukázat naši bejsku, ale půjdeme radši tudy. Ne, půjdeme tudy. Ne, tudy to je lepší. Budeme se o klíšťata jako docela. Mám klíště, kam. Jsem v životě neměl, vole. Pojď mi kameru, prosím. Tak si dám, vole. Díky. Dej mi ho. Dej mi to, jsem tam. To jsou totální fajty. Měníme video, nepůjdeme do kukuřice, ale máme tady fajty. Jo. Clash of the Stars. Jo, jsme tady. A je tady totální Clash of the Stars. Určitě odebírejte, protože se zájme sem co nejvíc odběratelů a lajky a sdílejte, prosím, fakt. Krávo, to budu natáčet takhle. Tady totální fajty. Mám kameru. Tohle bude hodně krátký video. To mi tak, kolik to máš minut? 2, no. A ono se to předtím vybila kamera, nebo vypla. Takže... A... Ty kráva. No. To bolí jak svině. Tak to mě zajímá. Květa amuleta. Ne, Safi! To nezdrhneš. Mě taky fláknul a neječel jsem. Mě taky fláknul. No mě taky. Představ si a nebrečel jsem. Au. Au. Dej mi to. Filipe, nech mi to. Ty boj, neboj. Neplej se do toho. Tady máš kameru, no. Bude víc. Ty vole.
Já vím. Kamu pro tohle video asi jako všech. Čau prostě. A vidíme se u dalšího videa. Čau.